teď jsme tam nestihli v obraně. Přímé účastní stížení hráčů. Více prostoru a jenom na něm a nejenom na něm, jak se nabídl. Emotry showman, jak jsem zmínil, rád baví se s fanoušky na sociální síti svými kousky, ať už haly nebo prostředí. První osobní chybu. No, Gligorije Rakocevic teď bude zakončovat a bude to s faulem. Lukáš Palizel si připíše No a teď to bude Gligorije. Rakocevic je trojka. Našla cíl. Si do rukou vzal fight. Rakocevic. Je to trošku zpomalené. Švejcar až teďka se zapisuje. Je to zasáhl do 11 zápasů. Celé dva body na zápas. Zapisuje tento hráč. To bylo hodně se štěstím. Se nemůže chytnout. Věřme, že tu na tu českou mužku najde. Rakocevic, jeho dva rychlé body. Rakocevic na perimetru. Pecka. A opět. Jiný, kdo se hlásí, vidí trošku pohybu, je Rakocevic, ten si pomohl faulem. Altry. To Rakovič umí a dokonce by přišel si pro vobody. Hráč, který poslední přes zápasy jde výkon si nahoru. Krátika. Pecka. Rakocevic, tady to se bude sám. Se popravil proti...